Tady máme ucháče, jsme našli. Ucháče obrovskýho. Tak ho bobe vydloubni. Šáhni tam, já tě podržím takhle. A vydloubneš ho, jo? Ano, ano. Já. Tak šup, jdi na něj. Jdi na něj. Hezky. A uka. Co to máš? Ne. To se nehází takhle, ty. Proč to házíš? To je ucháč obrovský. Musíme z toho vyvařit ten gyrometrín. Kubo, jdi vydloubnout kačenku tady, prosím tebe. Tady tuhle tu kačenku vydloubni. Šup. I s nohou, hezky pěkně. I s toho, nohu, ne, no dobrý. Hezky borec. Tak bobe, a tady, hele. Podívej se, co to tady je. No, tak taky vydloubnout, to je kačenka. Taky vydloubně, prosím tebe. To je kačenka česká. Taky něžný jméno to má ta houba. Hezky, a do košičku jí dej. Ano, ježiš, ty to s nima hází. Hele, a tady máš kačenku ještě jednu. Hej, pozor, a tady je jedna. Tady to vydloubně. Kačenku. Za nohu, ne za klobok. Tak, a hezký tam polož, pobe, neházej to tam. Když je vypadal Šrek, tak to vypadal Šrek. Ty vole, hustý. Kde? Tak jí vem taky. Já ty jsi taky vzala. Můžete dělat nějaký velkorysý pohyb.